Někde bude asi pěkný horko. Asi ano, tyhle jsou už třetí. Je to někde u hranice. Chci s ním mluvit. No tak říkal jsem ti, že slouží. Ano, to si říkal. Zavolej ho. Chci s ním mluvit před tebou. Poslyš, nemohli bychom si to opravdu odpustit. Ty důvody jsou naprosto věcné. Vzpomínáte si? Říkala jsem vám, že to jednou udělá. Sám od sebe bych příbuzného nezaměstnal. Nemám tyhle věci rád. Ale nemocnice to potřebuje. Vedení souhlasí, tak... Ty mě musíš celý život zraňovat. Ale s ním tak jednat nebudeš. Arnošta šikanovat nenechám. Prosím tě, nedramatizuj to. Jo, situace také nebyla ideální. Snad o tom něco víš. Navzájem jsme si pomohli, to je celý. Vám to nevadí? Vy dovedete jen mlčet. I když vám zažene syna a mě sebere mého. Zažene sebere... To je absurdní, co říkáš. Ona ví, že je to pravda. Tak mu to řekněte, nebuďte pořád tak pasivní. Tak Nedokážete sformulovat vlastní názor. Nech toho! Mám zajít pro tvého muže, aby ti něco řekl. Mého muže vynech. Co by mi asi tak říkal? Zase si vyhrál, že? Ale Arnošta si vzít nenechám. Je to moje dítě. Arnoš není žádné dítě, je to schopný lékař na začátku kariéry a já mu prostě předám a řeknu všechno, co vím, co umím. No prosím. Ty víš přece, že jsem to takhle nikdy nechtěl, stalo se to. On zase vydal svou vlastní cestou, za to a přece nemůžu. Já ho nenávidím. Nepřeháněj, prosím. Chci, aby taky trpěl. Aby trpěl za všechno, Tak co mi dost. udělal. Přece to nemusíš prožívat tak vášnivě. Za to ti ten chlap snad nestojí. Že je to přes 20 let, co jsi byla jeho ženou. Nebo snad stojí? Promiňte. Promiňte. Dobrý den. Dobrý den. Paní doktorko, promiňte, že vás obtěžuju takhle brzo, ale já jenom na chvilku stejně musím být na oddělení, než přijde primář. Chápu. Pojďte dál, paní vrchní, pojďte. Prosím. Únava, stres, poruchy spánku, tíseň tak kolem 5., 6. hodiny raní. Cože? Něco z toho nedělejte, paní vrchní. Tady v téhle ordinaci mám denně takových 5-6 lidí z personálu tohohle špitálu, dokonce i můj manžel je velice nervózní. Na všecky ten tlak tak nějak doléhá. Už něco berete? Ale já tady nejsem kvůli sobě, to kvůli manželovi. Asi víte, co se nám stalo. No, ano, jistě. Ale jestliže má psychické problémy váš manžel, tak jste ho měla vzít sebou. No, to jsem chtěla, jenom že on nechce. Přestal vycházet. Jak vycházet? No, tak prostě vůbec s ním není řeč. Teda je na mě hodnej, to je hodnej, meje se, ale tak to všecko, ale nevychází z domu. Už to někdy udělal? Ten běhal celý dny jako Fredka, nezavřel pusu a uměl se usmát, až z toho píchalo v srdce. Já už mám opravdu veliký strach. Já jsem mu dávala prášky, aby pořádně spal a on už se bere sám. Tak jsem si myslela, když nechce vycházet, jestli byste k nám nezašla a nepodívala se na něj doma. No, to asi budu muset. Jinak ty prášky začnete brát vy a to by byla věčná škoda. Otevře mi. Jo, to
To jo, to on je jinak celkem normální. No, normální. My jsme všichni tak celkem nějak normální. Akorát je to muž. Ženská by takovouhle věc přece v životě neudělala. Ne, nebojte se, paní Pěnkavová. Já vám toho vašeho Pěnkavu rozchodím. Ano, prosím. Ano, rozumím. To si umím představit. Kolik? Tak děkuju, moc děkuju. Naschledanou. Zatím je to důvěrné, ale došlo k poškození konstrukce budovy a také vozovky. Nepůjde to prý řešit nějakými náhradními maringotkami, bohužel. A okolní hraniční přechody? Nejsou moc daleko, ale taky ne moc blízko. Snad mi nechcete namluvit, že provoz nemocnice je závislý na jednom vyhořelém hraničním přechodu. Ale to jistě ne, ale na tenhle byla směrována v Německu reklama. Přece nejsme zábavní park. Ne, jsme jenom mrňavá nemocnice v mrňavém českém městečku. Pan primář má samozřejmě pravdu. Nemělo by to mít zásadní význam. Stovky jiných věcí jsou důležitější. Čeká nás jednání se zdravotním radou, s pracovním úřadem. Tohle je drobná lapálie a já jsem přesvědčen, že to naši přípravu neohrozí. What do you think about it? No comment. No tak, Pavlínko, nech toho, nebo přijdeš pozdě do školy. Odpovím ti na otázku, když se zastavíš. O kamarádkách. Dobrá, o kamarádkách. To se ti bude líbit. Tak začni. No počkej. Nemám jich moc, ale jednu ano. Už strašně dlouho. Je taky doktorka jako já. A teď dávej pozor. Představ si, že jsme... Přejete si něco? To byla divná paní, viď? Jak se na tebe dívala? To byla moje máma. Ví, kudy chodím do školy. Tvoje maminka? Ale proč odešla? Ona ke mně nesmí. Poslouchej, nevymýšlíš si něco? Kdyby to byla tvoje maminka, tak proč by k tobě nesměla? Oni zakázali, aby se ke mně přiblížila. Mamince přece nemůže nikdo zakázat, aby se přiblížila ke svojí holčičce. Může, soud ne. Holky, už to začalo. A že nevíte, co tam dělá. Co? Snad operuje, ne? Houby, teda to taky. Ale normálně si u toho pouští muziku. Na sále. No jasně. Normálně tam hučejí super pecky. Pacient nespí? Ne, má píchnutý blok. Přál si dívat se na tu operaci s náma. Tak byla. Pane Pařízek, slyšíte mě? Jo, pane doktore. Něco tu hraje. Stište mi to na chvilku. Tak. Já vám to trochu vysvětlím, abyste se orientoval, ano? Vidíte na obrazovku? Ano. Tady, vidíte? Tady byl původně váš přední skřížený vaz, než jste si ho přetrhnul při tom fotbale. Hinku, ukaž mu to. Tady. Lžičku. No, předtím jsem vám odebral štěp ze šlachy pod kolenem. A tady, vidíte to? Tady. Tady pro něj připravuji nové místo. Tak, pane Pařízek, a teď se dívejte. Budeme ten šlachový štěp protahovat kolenem až na místo, kde byl původně váš přední skřížený vaz. Můžem. Kochra.
Vidíte? A prosil bych trochu hudby. A jedem. Teď už to jenom na obou koncích zajistíme interferenčními šrouby a bude to hotový. Sestři, šroub 7. Za jak dlouho myslíte, že zase budu moct hrát, pane doktore? No, tak za půl roku, ale nejdřív musíte to koleno pořádně rozcvičit a posílit svaly. Turniket 50 minut. Díky. Sestro Dren, končíme. Mohl by to konečně už někdo vypnout? Když pominu všelijaké výstřednosti, o kterých si ještě promluvíme, slušné. Zase už ty černé mraky. Usmějte se přece. Chtěl bych se usmát, Mášo. Chtěl bych si dokonce myslet, že ten Blažejovic kluk je jenom cvičená opice a žádnej pořádnej ortoped. Jenomže on je to mladý vlk a jenom číhá, jak by sežral starýho vola. Tak to by neprošlo. Syn nemůže být primářem po otci. Sakra, proč vždycky já musím být ten nezajímavý? Víte, že jediný, kdo přede mnou řekl slovo štěstí, byla ta bláznivá vědma. Tak pozor, ta se nikdy nemýlí. To řekněte inženýru Wernerovi. Ten to schytal. Od té doby chodí jako duch. Mášo, proč vy ty černý mraky nevidíte? Jak to děláte, že jste taková, jaká jste? To víte, doktore. Stará, tlustá, svobodná. To jste optimista 1, 2. Tak děkuju za kafe. Bylo dobrý, jako vždycky. Kdyby vás viděla Dana. Co ty sakra děláte? A vypadáte pěkně, šli o vás horší zprávy. Jen neříkejte, že nevíte, jak to se mnou je. Vám se nechce zůstat doma, to je to. Dana Králová to taky poznala. Chovala se ke mně ohromně. Když problém je v tom, že se bez toho nemocničního smradu nějak neumím obejít. Můžu to dokou říct? Já nejsem váš internista. Zašíval jsem se tu, když jsem měl hlavu v pejru. Ten požár na hraničním přechodu, co? To vám zamíchalo kartama. Co teda jo? Co myslíte, jak to půjde dál? A vy jste to nikdy nedomyslel až sem. Co jsem měl domyslet? No, že by to třeba jednou mohlo zbejt i na vás. To je naprosto absurdní. Já jsem přece ortoped, a ne... Když jsem ležel na oddělení, tak celou tu dobu si sestry vyprávěly jenom o vás. Co si myslíte? Co děláte? A že kdyby se to tady jako potento, tak jediným člověkem, který by mohl nemocnici zachránit, se jenom vy. Pro boha, jak? No co já vím. Pána Boha se taky neptáte na detaily. Ale pamatujte si, když se za váma všichni otáčejí, tak to není proto, že by vás milovali. Něco od vás čekají. A to vždycky končí průšvihem. Věřte zkušeným.
Nechte to jsou řeči. Potřebujete něco, paní kolegyně? Promiňte, já jsem si asi spletla dveře. Omlouvám se. Myslela jsem, že jsem v jiném patře, tak se nezlobte. A vy byste toho kouření měl už vážně nechat. Dobrý den. Můžu si přisednout? Ale ten primář se dává tam. Já bych rád seděl tady, dovolíte? Dobrou chuť. Dobrou chuť. My už jsme se viděli, vzpomínáte si? Já ano. Prej to bylo na sále skvělý, pane doktore. Někde bych to ráda viděla. Děkuju. Vy taky? To by se dalo zařídit. Já radši kino než operační sál. No, to... Já taky. Tak půjdeme do kina. Nic nehraju. Jak to? Teď dávaj Titanic. Ty už nebudeš? Tak můžeme někam jinam, kam se tady dá jít? Nejsem informační kancelář. Dá se jít do klubu? Tak jo, tak v 9. Arnošte. Myslel jsem, že se k sobě nebudeme moc hlásit. Nic se nemá přehánět. Na sále jsem ti říkal, že to bylo slušné. No, nebylo? Ne. Bylo to vynikající. Vy odmítáte opustit dům. A co tímhle postojem dokážete? Co dokážu jinak? Teď uhýbáte. Já mluvím na rovinu. Jsem celý život zvyklý pracovat. Já jsem celý život dělal, dřel, až jsem postavil ten podnik. Aby ženě a klukovi po mně něco zbylo. Přijde gauner a všecko mi ukradne, já nemám nic. Stačí mu na to jeden den. Pane, včera jsem vrátil auto, zítra přijde realitka, podívat se na barák. Kdybych byl 100 let naživu, tak ty dluhy nezaplatím. Když vlezu na ulici, tak se na mě lidi krz prsty dívají jak na zloděje. Stačíte si to psát? Vaše paní mi říkala, že jste se uměl usmát, že z toho až píchlo u srdce. Já myslím, že by jí potěšilo, kdybyste to znova dokázal. Úsměv, no to je to, co je na ksichtě, paní doktorko. Život je něco jiného. Pane Pěnkavo, budete brát jenom tohleto. 3krát denně, 1 tableta. A zítra se na mě přijdete podívat, popovídáme si a já vám vypíšu kartu.
Pěkná finta. Jste jak moje žena. Nemůžu přijít, když nevycházím. No to máte pravdu, promiňte. No a co kdyby třeba hořelo? Nebo bylo zemětřesení? Teď uhybáte vy. Dobře. Tak, přijdu já zítra hnedka brzy ráno. Jo a počkejte, tady něco náhodou, tak tady je moje vizitka. Díky, nebudu ji potřebovat, paní doktorko. Ale uvidím vás rád. Jsem tu celý den sám. Ukaž. 37,2 je jen rozrušená. Proč to se mnou? To by nebylo žádné odpočívání. Nezavřela bys pusu. Opravdu moje bývalá žena neřekla ani slovo? Možná nevěděla, co říct. Prosím vás. Nesmysl. Kdyby totiž promluvila, mohlo by to být posuzováno jako porušení výroku soudu, ale že mlčela, tak to vždycky může nakonec interpretovat jako náhodné setkání. To jste dopadli tak zle? Bohužel jsem si nikdy nezjistil, co byla zač. Neměla peníze, bývala sekretářka prostě. Prostě to nezvládla. Alkohol, prášky. K soudu přišla tak svetovaná, že jsem o malou ani nemusel bojovat. A ona? Strašně jsem jí miloval. Teď ji samozřejmě nenávidím. Vůbec nechápu, jak se to mohlo takhle zamotat, jakoby... Jak to říkáte? Jako bych šlápnul na bludnej kořen. Poslyšte, nechcete tu dneska zůstat? Bylo by lepší, kdyby malá byla s váma. Já se totiž většinou opiju, když její matka udělá tohle. To je snad vaše věc. Ale no tak, paní doktorko. Vám se přece muselo stát něco podobného, jinak byste tady nebyla. S váma se malá nebojí. Se mnou někdy ano. Kateřina není doma, vidíš? No není, musela odjet, člověče. Vnukovi se zas přitížilo, on má zas zhoršenou tu alergii, má respirační potíže a... To je mi líto. No tak mluv, proč jsi mě teda pozval? Já jsem měl být na tenise. To je o našeho poradce. O Simona. A co je s ním? Vlastně něco geniálního vymyslel, no? Jo, geniální, jo. Odpoledne zmizel. Nechal jenom vzkaz, že se vrací do státu. Prý rodinné důvody. No a co, ty myslíš, že utekl? No to já netvrdím, prostě zmizel. A zajímavý je, že je to krátce po tom, co vyhořel ten zatracený hraniční přechod. No a co z toho vyvozuješ ty? No tak já nevím, třeba má opravdu nemocný rodiče, že jo, nebo ale taky to může být poslední kapka. Co říká Cvach? Nic. Teda dobrý, my jsme parta mlčenlivých chochů. Nech toho, zpamatuj se. Třeba to není pravda. A nebo teda je, dobře, je to mladý kluk, ztratil nervy, co ho tady drží. Co on ví o téhle nemocnici, o téhle zemi?
To je to pro ně jenom zastávka. Pro nás ne. A člověče, ale Arnošte, já to takhle nechtěl. Sakra, to je opravdu o hubu. Radnice nás tlačí k něčemu, s čím jsme nepočítali. To je dobrý, ty se bojíš. No samozřejmě, a ty by ses nebál, kdyby ti 3krát denně volala Mnichovská banka? Vzpomeň si, co říkal táta. Tak to o mě nepřipomínej. Tento je třil. Ne. To, jak mě instinktivně nevěřil. Ne, on řekl, že my dva spolu máme šanci, krucifix. Tak se seber, jsou horší situace. Vzpomeň si na sále, když ti nejde elektrika, přestane dechat pacient. To je drama, ne tady. Když tady ti schromne ruka. No, když ti dojde vodka. Čímž mě odejde další poradce. Nepanikař. Cvach se nevzrušuje, tak co? Ten má nějaké zkušenosti. Nemám pravdu? Pan primář a maminka mají vždycky pravdu. Mě dal moc. Tak a já jdu a tohle ti dám do Člověče, Arnoš, ty já už jsem z toho vážně asi zblbnul. No, to teda jo. Ty ale vážně pospícháš. Tak. Ještě jedno. A malou. No. Necháš to. Tak posledně už, dej pokoj. Poslední. Sluší vám. Ten župan byl její a máte podobnou postavu. Jste v pořádku? Ale jo. Mám spíš depresi, než abych byl namazaný. Líbí se vám? Fakt je, že z celého baráku sedím nejradši tady. Mám tady takový pocit bezpečí, nebo co. Legrační, že jo? A už se mě nebojíte. Proč bych se vás měla bát? Podle toho, jak to máte s chlapama. Já s ženskýma. Nic moc, jak jste si už určitě všiml. Ale vás už se taky nebojím. Kolik vám vlastně let? Nezdá se vám to trochu osobní? Ne. Omlouvám se. Co kdybych vás poprosil, abyste něco uvařila? Rozumím. Zní to hloupě, já vím. Ale jsem tak trochu diabetik a potřeboval bych něco sníst. Ale já neumím moc vařit. Moc? Já ani trochu.
Co kdybyste si mě vzala? Chcete říct, že vám to tak chutnalo? Nechci tím říct přesně to, na co jsem se vás ptal. Teda pokud vás fyzicky neodpuzuji, samozřejmě. Počkejte. Moment. Přesně vím, co chcete říct, nebo co si přinejmenším myslíte. Opilej nebo blázen, oboje dohromady. Ale ne, to, co říkám, má racionální jádro. Je to stejné jako v biznisu. Co nefunguje, nemá právo na další existenci. Žádný ozdravný programy, to je blbost. A ani já nebudu čekat, až se zase odněkat vynoří moje ex, bude významně mlčet a holka z toho bude mít horečku. Ne. Já musím něco změnit. A upřímně řečeno, vy byste, myslím, měla taky. Co? Pobuřuje vás to? Vždyť to má logiku. Dokázal bych vás milovat. Puste mě. Naučím se to. Ne. Věřte mi a dejte mi šanci. Ne, nesahejte na mě, prosím vás. Navíc jsme si přece řekli, že se jeden druhýho už nebojíme. Je to tak? A hele, pan doktor. Tak dobře. No to je překvapení. Co tak najednou, doktore? Asi dneska někoho potřebuji roztrhat na kusy. Jo, a to je blbej hospodský mariáš jako dělanej, že jo? Tady si člověk oddáchne, jen tak mezi námi, pane doktore, a co oběživo. Víte, tady nejsme zvyklí hrát o vavřínový věnec, nebo o medaili. Víte, jak to myslím? Tak poslouchám. Co? Nic? Nic. Taky ne? Nic. Tak se tam podíváme, aby jsme to nezdržovali. Pánové, kilo kulí se na mě špulí a nesu si. 20. Už jdu. To nemusíte, pane doktore, máte tady manželku. Co tě to napadlo? Třeba jsem se chtěla mrknout, jestli tady nemáš nějaký ženský. Táta volal, že se na lístky do Národního. Přece víš, kolik mi zbývá času do atestace. To zvládneš. Si předně stoupneš, oslníš je úsměvem, no a pak je prostě smeteš. Tak to jsi možná měla vzít spíš mladýho Blažije. Co to plácáš? Viděl jsem ho operovat. Ten bude smet přesně tak, jak si představuješ. Jenomže já takovej nejsem. Já musím sedět o víkendu na zadku a šrotit jak blbej. Musíš ze sebe dělat chudáčka? Ale já nedělám žádnýho chudáčka. Já si stejně myslím, že jde o něco jiného. To ona, viď. Nechce, aby jsme jezdili do Prahy a ty na ní dáš. Nesmysl. Paní primářka se mnou o něčem takovým vůbec nemluvila. Paní primářka. Nech toho. Tebe ta Praha také štve, že jo? To není to správné slovo. Jen mi to připadá trochu divný. Třeba jsem divná i já. Nepřeháněj. Hele, jdi do háje. To jsem mohla čekat, že budeš na její straně. A přitom nechci nic jiného, než abyste si toho nevšímali. To jde ovšem dost těžko, když za ním jezdíme skoro každý týden. No a co? Pro tebe je táta samozřejmost. Vždycky si ho měl. Jenomže pro mě ne, já jsem si ho musela celý život vymýšlet. Co když si ho vymýšlíš i teď? Ne.
To vím. Tomu ty nemůžeš rozumět. Jasně. Sice jsem se to oženil, ale jinak jsem pořád ten debílek, co ničemu nerozumí. Ale já to opravdu vím. Teď ze sebe děláš chudáčka ty. Celý je to přehnaný jak z nějaký učebnice psychologie. Promiň, já netvrdím, že jsi cvok, ale fakt už mi to přijde ujetý. No tak počkej, přece nemusíš hned vyšilovat. Bude to červená 7 se 100 a kule to strčej. Tak to už se bude drahý, pane doktor. Šet sakramenský drahý, počítám nejméně za 100. Jo, tak to počítáte blbě. Bude to rovných 216 korun. No to nemůžete tak přesně vědět. Že ne? Tak já bych si s dovolením takhle trůfnul. Vy tam dáte toho spotka a vy tu plok 10. A zbytek jde za mnou, tady jsou ty 2 7. Vy jste nám koukal do karet. Ne. Já myslím, víte? A umím počítat. Takže to bude rovných 216. No, to je na nic, pane doktori, všechno takhle spočítáte. To by tu místo vás mohl klidně sedět nějaký ten počítač, nebo co, že jo? Hoši, já do vás vidím. Teďka začnete, že Mariáš je nuda a že bychom to mohli zkusit taky trochu jinak, ne? No, třeba 21, no, třeba 21. To je taková jednoduchá, upřímná hra pro rovný chlapy. Vy to nechcete pochopit, pánové. Já jsem profík a o kartách vím všechno a vy to na mě zkoušíte jako na nějakýho hejla. No dobře, já si umím spočítat i tu vaši upřímnost. Kdo má bank? No, bank máte samozřejmě vy, pane doktor. Nezlob se. Musel jsem ke Karlovi, no. Ty jsi pil? Ale jenom trochu. Možná bych pár skleniček potřebovala taky. Já ti rozumím. Ale víš, jaká je situace? To vím náhodou přesně. Vždycky jsem to věděla přesně. Už se mi takhle jednou stalo, že jsem usnula v půjčeném bytě. A za měsíc byl konec. Já o tebe nechci přijít. Ale dopadne to tak. Já se tě nevzdám. Vzdát se budeš muset ty mě? Dneska určitě. Tenisová hala už je dávno zavřena. Spěcháš přece domů, ne? Vím všechno. Telefonovala předsedova paní. Nemohla se dívat, jak mastí s těma dětkama v hospodě karty. Ježiši, Mariáš, taková hospoda, viděl celý klub tě viděl. To si musel ausgerechnet těm dětkům dokazovat, jaký jsi frajer. No, doufám, že si je moc neobral. Ježiši, Mariáš, ta hostuda. Proč klečíš? Prosím tě, proč klečíš? Vstaň. Já jsem je neobral. Akorát... Ne, ty mě znáš, že jo? Víš, že já vždycky dokážu přečíst protihráče, že vím přesně, co si myslí. Počkej, co si provedl? Já nevím, jak se to mohlo stát. Asi jsem se nechal nějak vytočit nebo co, ale já jsem prohrál. $23 000. 23 000.
Ježíši Kriste. No teď už to ví celý město. Sašo. To je ostuda. No to je konec. To je konec, to je konec! Sašenko. Sašo, ty jsi taky přišla o peníze s tím novinářem. Jo! Jenomže v tom je trošku rozdíl, víš? Protože já to dělala kvůli tobě. Z lásky. Jestli to vůbec dokážeš pochopit. Abyste mi jednou konečně něco bylo. Celý život se o tebe starám jako o zlobivý dítě. Poslouchám jenom, jak nemůžeš tátově na hrob 45, v 50, protože pořád nejsi primář. Ty nebudeš primář nikdy. Víš co? Seber si svoje věci a vypadni odsaď. Vypadni. Proč bych měl, kam bych měl jako vypadnout podle tebe? Jestli kam chceš, rozumíš? Třeba k té tvý prdlatý rachejty z radiologie. Bez tak už to ví celý špital, že si ji slízáš. Sašenko, v klidu, já se musím vyspat, protože zítra ráno operuju. Operuješ, tak ať uvaří kafe ona, ne já, rozumíš? A klidně se jí na ramínku vyplač. Jak když jsi chudák, jak ti celý svět ubližuje, všichni, dokonce i ty ubohý děci v hospodě ti ubližujou. Víš co, udělej dítě, když to se mnou nejde. Ale prosím tě, už jenom vypadni odsaď! Blá, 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 blá. Mášo? Slyšíte, Mášo? Mášo! Ty nemáš pyžamo? Táta už šel. On chodí brzo. Říkal, že tě mám nechat spát, dokud se sama neprobudíš. Proč brečíš? Já nebrečím. Jsi nešťastná. Ale má fantastickou páru. Suzo, a šel s tebou domů. Můžu říct jen jedno. Že co se týká Blažejů, tak já se nesázím. No a dobře děláš. Kdybych měla frňák jako ty, tak se taky nevsázím. Jo? Jo. To tě naučili tam u vás, ne? Myslím ty silný řečičky a skutek utek. Neštvi mě. A co uděláš, co? Vytáhneš kudlu? To se tam prej u vás dělá, ne? Kde? U nich? O čem to mluvíš? No Fajn, uznáte mi, když těch 15 stovek převedu na mladýho. Co? No ty jsi teda nechutná, foj. Tak dobře. Půlku vyklopíš o výplatě a druhou ti odpustíme, když mladýho fakt dostaneš. No to teda ne. Ale musí to být brzo do první. Klidně. S tím já nesouhlasím. Poplach. Na ředitelství se něco děje. Všeho nechte, běžte si zkontrolovat pokoje. Nebe, uklid to. Tak, šup. A co to máš? Not. Děkuju. Abych řekl pravdu, v tuhle chvíli si představuji celou dobu, co naše mladé znám. Naše? Ty nemáš na ně právo, Gregory. Nejsi její biologický otec
A nejsi ani ten náhradní. I když jsi mohl být, jestli si vzpomínáš. Nikdy jsem jí neřekl přímo. Ano. Ty jsi to nechal na ní, protože jsi pochopil, jak potom touží. Já chci od tebe slib, Gregory, že už ji nikdy neuvidíš. Ale nedělám přece něco špatného. Tu a tam koncert. Při troše velkorysosti. To je lež, Gregory. Ty jsi taky lhala o jejím otci. Máš pravdu. Jsem zbabělec. Ten slib, Gregory. To je právě to, co ti slíbit nemůžu. Pěnkava. Jste měla ke mně ráno přijít. No a už je skoro poledne. Jste si vzala prášek a jste spolikala. Paní doktorko, jste spolikala kolik? Haló? Haló? To není normální. Je to pravda? Naše čtenáře by tutově zajímalo, co si o tom myslíte. Jako minule, bez komentáře. Dobře, že jdete, pane primáři. Radši tam ani nechoď. To je o infarkt. Kam jdeš? Hodit si mašli. Já jsem věděl, že nejsem úplně v pořádku, ale netušil jsem, že to je tak zlé. Profesor navrhuje okamžitý klid. Zřejmě pojedu do lázně. To je mi ale situace. Co se dá dělat? Neštěstí nechodí po horách. Mimochodem, pane primáři, můžete mě říct, co si právě teď myslíte? To bych si radši nechal pro sebe, pane řediteli. Chcete říct, že opouštím palubu dřív, než loď vyplula? Že nechávám posádku na pospas vlnám? Že jsem zkrátka svině? Karel na vás staví. Ne, tak to je lidsky nepříjemné. Ale na druhou stranu, já nejsem všemocný. A když se věci vyvíjejí špatně... Přece to všechno nemůže rozhodnout požár na hranicích a útěk poradce. Nebavme se o detailech. Situace se zkomplikovala na všech frontách. Já to vím. Byl jsem blízko. A teď byste byl radši daleko. A vy kvůli tomu mnou pohrdáte. Je to tak? Já nevím. Jsem ohromený. A zajímá mě, co bude dál. Nic. Věci se povalí kupředu a dopadnou jinak, než čekáme. Já vím, vy se asi divíte tomu, co říkám, ale vy jste tak jiný než já, že mě to až nutí být k vám naprosto upřímný. Já vím, že jste asi lepší doktor než já, ale o životě a o lidech toho vím víc já. Co z toho? Nic. Nic zvláštního, snad jenom, že si už tolik nelžu a taky mě smrtelně nudí předstírat, že něco jde dobře, když to nejde. Já vím, vy to cítíte jinak. Myslíte si, že stačí zatnout zuby a věci se podřídí tak, jak chcete.
Prozradím vám tajemství starého ministerského úřadu. Nepodřídí. Všecko bude jinak. Dobrý den. Dobrý den. Paní doktorko, není vám něco? Já jsem Pěnkava. Vašek Pěnkava jste k nám dneska měla přijít, abyste mě zkontrolovala. Pěnkava. Pane Pěnkava. Já dneska neordinuji. Já vím, jsme spolu mluvili telefonem. Hejte, nemůžu vám pomoct nějak? Prosím vás, mohl byste mi uvařit kafe? Hejte, paní doktorko, ale abych to vysvětlil, já jsem vám volal zpátky, rozumíte? A vy, jak jste to nebrala, tak já jsem normálně spanikařil a letěl za vámi. Vy jste měl o mě starost? No, to víte, že jo. Tak jsem volal ženě do špitálu a to vám řeknu, to je to samý, tam jsem se taky nedovolal. Já se vám musím omluvit. Já jsem prostě večer nemohla usnout a asi jsem byla rozrušená nebo co, tak jsem si vzala nějaký prášky. Ne. Na spaní, já to normálně nedělám, ale tak jsem to asi pravděpodobně přehnala. Ještě jednou, promiňte. Ale neomlouvejte se, Ježišmarja, já bych se měl omlouvat. Já? Za to, že jsem vás po ránu takhle vyštval z postele. Já jsem vyhodila manžela. Pane. On odešel za jinou, chápete? Teď už to určitě ví celé město. Když si představím, jak mě pomlouvá, jak o mě mluví, jak se za mnou dívá, jak si na mě ukazují. Ale že to říkám zrovna vám, vy přece o tom víte svoje. Co kdybych přestala vycházet z domu? Paní doktorko, to by tak chytrá ženská jako vy nikdy neudělala. To byste se divil. Dobrý den. Já bych si jenom vzal něco k jídlu, můžu? Jen zaspadám. Paní Jino, jste tady? Táta je v nemocnici, je tam strašný zmatek, takže tam budu muset asi zůstat do rána. Promiňte, ale... Vám není dobře? Jděte odsud, prosím. Prosím. No, jenom klid, jestli je to nějaká krize, tak ji zvládnem. Nebo zavolám pohotovost. Ne, prosím, to ne. Kažte. Vy máte horečku, měřila jste se? Vás bolí břicho? Co? Kažte, ležte si na záda. Lokalizujte mi to, není to appendix? Ne. Teda paní Jino, já nejsem internista, ale tohle bych rozhodně nepodceňoval. Jak dlouho už máte ty potíže? Vlastně docela dlouho, co? Ty teplý ruce si pamatuju. Jak to, že si táta ničeho nevšim? O ničem neví. Víte, co na něm všechno leží doma, to tolik nevidíte, je normální. Vy musíte na vyšetření.